sledujeme dlouhodobě jednotlivé kauzy, tak vidíme, že skutečně dochází k diskriminaci, k porušení práva nejenom otce, ale převážně dítěte a jeho příbuzných. A my vyzýváme soudy, aby respektovali nálezy ústavního soudu o tom, co je zájem dítěte, o nálezy ústavního soudu o prvořadé důležitosti obou rodičů, otce i matky. My se setkáváme s tím, že soudy hledají nesmyslné důvody proti střídavé péči, proti péči obou rodičů. Nedávno jsem byl tady na jednání soudu, kdy předsedkyně Senátu krajského soudu tady prezentovali názory, které považujeme za názory v rozporu se zákonem. Jak jsem řekl, vybízíme soudy, aby respektovali to, co je v ústavním pořádku této země, to, co říkají zákony, to, co říkají nálezy ústavního soudu. Aby se nesnažili být, se vystupovat jako chytřejší a moudřejší než nejeden senát ústavního soudu. Byl jsem na jednání, kdy otec byl matkou křivě obviněn z pohlavního zneužití dítěte. To považujeme za jednu z největších špinavostí, co může být. Po dlouhém vyšetřování bylo jednoznačně prokázáno, že to je výmysl matky, nic takového se nestalo, otec svoji dceru miloval a miluje a chce o ní pečovat a není z ní žádný důvod, aby se na výchově své dcery důstojně nepodílel. Otec žádal o střídavou péči, místo toho, aby soud přihlédl k tomu, že křivé nařčení z takovýchto nechutností je opravdu těžkým zločinem a nepravostí, ale i proti zájmu dítěte, tak stejně nemá problém, aby dítě svěřil do péče matky. A i odvolací soud zde, krajský soud, v podstatě nezohlednil tyto okolnosti, tyto důkazy, tyto fakta a střídavou péči nepovolil. A jak jsem zde jmenoval předsedkyni Senátu, zdejšího soudu doktorka Zdena Krupová, tak vymýšlela nesmyslné důvody proti střídavé péči, mluvila za celý svůj senát, ale mluvila v podstatě i za ostatní soudce v tomto krajském soudu. A ona zmiňuje takovou podmínku, že abychom mohli povolit střídavou péči, tak musí být evidentní, že rodiče spolu mluví, že se na sebe dokážou dobře, prostě hezky podívat. A tak dále, a tak dále. Prostě to jsou nesmysly, to nemá oporu v zákonech. Naopak k soudu chodí lidé právě proto, že se nějak nedívají na sebe hezky, mají rozdílný pohled na život i na další svůj osobní život. A proto nemůže soud, zvláště v situaci, kde je tady tolik nálezů ústavního soudu, dávat takovéto podmínky, že střídavou péči prostě nebudou udávat, jestliže tam nefunguje bezproblémová komunikace. Nepovolíme střídavou péči, protože to nepovažují za zájem dítěte. Potom tady v tom tato doktorka mluví o tom, že tatínkové mají pocit, že je soudy diskriminují, že jsou jenom na jedné straně. Ale my mluvíme o tom, že tady není o nějaký náš pocit, to jsou naprostý fakta. Tady není o nějaký pocit, tady je o fakta, kolik hodin vychovává dítě matka, kolik hodin vychovává dítě otec. Nejde v prvé řadě o ty hodiny, ale jde o to, že jestliže matka je schopná takových věcí jako křivých nařčení z pohlavního zneužití, tak jak asi vědomě nebo podvědomě ovlivňuje toto dítě. Proto tento otec, ale i mnozí další otcové mají zájem více a více mít podíl na výchově. V souladu s ústavním pořádkem této země, v souladu s nálezy ústavního soudu. Jestliže soudkyně doktorka Zdena Krupová mluví i za ostatní soudce na krajském soudu v Praze, tak je vyzýváme, aby změnili tuto praxi. Jestliže říká otevřeně, že prostě tu střídavou péči dávat nebudou, i kdyby bydleli rodiče 500 metrů od sebe a i kdyby prostě chodili do jedné stejné školy to dítě. My prosíme, žádáme, apelujeme, aby
aby soudci neobelhávali sami sebe i společnost, ale aby respektovali to, že dítě má právo na oba rodiče, dítě potřebuje oba rodiče. A jestliže oba rodiče jsou způsobilí, schopní a ochotní vychovávat toto dítě, nechť soud vyjde vstříc. Je chvályhodné, že jsou tady rodiče, kteří chtějí vychovávat své děti. Mají rodičovskou zodpovědnost, mají právo vychovávat, ale mají i povinnost. A proto nechť soudy, ale nejenom soudy, ale i sociálně právní ochrana dětí, i soudní znalci toto respektují. Ať nehledají nesmyslné důvody proti péči obou rodičů, ale ať naopak hledají, jak podpořit to, na co má dítě právo, na co je jednoznačně zájmem dítěte. Takže to je postoj, stanovisko Unie otců z jednoho z posledních jednání, kterého jsem se tady účastnil na zdejším krajském soudu.